Dobrý den, v dnešním videu vás seznámím s chybami, které se již mnoho let hojně vyskytují při zasvěcování do základní šambaly 1024. Před zasvěcením do této základní šambaly je potřeba znát některé důležité informace, kterými začneme. Takže milí zasvěcovatelé, pokud předáváte šambalu ostatním lidem, těmto informacím naslouchejte. A vy ostatní, kteří cítíte, že s vaším zasvěcením není něco v pořádku, nechte si své zasvěcení překontrolovat. Co se týče mě, šambalu jsem začala studovat v roce 1998, tedy v době, kdy to ještě zasvěcování nebylo. To do Čech a na Slovensko někdy v roce 2009 přinesl pan Bubník, takže jsem měla tu čest být mezi prvními, kdo zasvěcení do šambaly přijal. Za ty roky jsem toho o ní měla navíc nastudováno mnoho informací. Svého zasvěcovatele jsem si tehdy ověřila sama a pokud mě teď poslouchá, srdečně ho zdravím a děkuji, že jsem právě od něj mohla šambalu zasvěcení přijmout. Díky moc. Postupem času jsem začala slýchat názor, že je šambala nějaká špatná a divná. Tou dobou se tedy na mě začaly lidičky obracet s tím, že s jejich zasvěcením není něco v pořádku. A z těchto důvodů jsem začala podrobně zkoumat všechny tyto případy a nyní vám je předám. Lidičkám, jež cítí, že s jejich zasvěcením není něco v pořádku, jejich zasvěcení upravujeme a zasvěcujeme chybějící stupně. Stručně řečeno, dáváme zasvěcení do základní šambaly 1024 kompletně do pořádku. Takže ano, je to pravda, šambala je divná, pokud se ovšem, a to za prvé, necháte zasvětit od človíčka, který nesměl být zasvěcen a zasvěcuje další lidi. Ono totiž ne každý může být z určitých karmických důvodů do šambaly zasvěcen. Takovému zasvěcenému stupně zasvěcení postupně ubývají, až nezbyde skoro nic. A pokud vás někdo takový zasvětí, potom je chyba na straně zasvěcovatele, jež dotyčného človíčka zasvětil. Před zasvěcením je zásadní zjištění, zda dotyčného klienta do šambaly 1024 můžeme zasvětit a pokud ano, tak do kolika stupňů. Takže pokud cítíte, že se vaše šambala chová nějak divně, pak jste jedním z těch, kdo se do tohoto bludného kruhu zamotal. Toto všechno pramení z neznalosti zasvěcovatelů. Za druhé, každý zasvěcovatel by si měl zjistit, jestli není něčím blokován a jestli v danou chvíli zasvěcovat může. Blokovat ho může třeba některý energetický implantát. Za třetí, pokud se setkáte se zasvěcovatelem, který si u vás nezjistí, s jakými minimálními časovými intervaly vás může zasvětit, raději si najděte jiného. Toto pravidlo se musí dodržet, protože tělo každého z nás je na zasvěcení do šambaly připraveno jinak. Většina lidí může být zasvěcena do prvního a druhého stupně najednou, protože jsou jejich těla na tyto dva stupně připravena. Je tu ale nepatrných 5% lidí, u kterých je potřeba mezi prvním a druhým stupněm udělat určitý časový odstup, který je vždy nutné dodržet. Zasvěcení se musí do těla a aury člověka vstřebat, a ne, jak já říkám, chytit, a tělo se musí připravit na stupeň další. Uvedu příklad. Když můžete být zasvěceni do 3. stupně za 3 týdny po 2. stupni zasvěcení, ale ve skutečnosti jste zasvěcováni třeba už za 2 týdny, pak se do vašeho těla nechytne celý 3. stupeň, ale pouze jeho část. Je to velmi jednoduché pochopit. Vaše tělo nebylo v takovém případě dostatečně připraveno na celý stupeň zasvěcení. Jakmile máte pouze část zasvěcení do 3. stupně, v žádném případě vás nelze zasvětit do 4. stupně. Ten vám vůbec nepřijde, protože ve 3. stupni něco chybí a 4. stupeň nemá na co navázat, protože tam kus zasvěcení chybí. Je to stejné, jako byste stavěli 4patrovou budovu a jedno podlaží udělali nekompletní. Další poschodí tak nebude mít na čem držet a tuto nadstavbu nelze dokončit. A dále, když někde narazíte na zasvěcování do 3. a 4. stupně najednou,
Ve většině případů zde očekávejte problém. A za čtvrté, dozvěděla jsem se od svých klientů, že někteří zasvěcovatelé zasvěcují několik lidí v jednom čase najednou. Pokud zasvěcuje několik lidí najednou, je velmi pravděpodobné, že většina lidí nebude mít zasvěcení kompletní. V takovém případě se zasvěcovatel musí nacítit na každého zvlášť a hlídat, zda energie zasvěcení pro každého běží správně. Protože pokud se běh energie zasvěcení zastaví, je tu nějaký problém a je potřeba zjistit, jaký. V takovém případě pak nemá zasvěcovaný človíček své zasvěcení správné. Pokud se takto necháte zasvětit do 3. nebo 4. stupně Šambaly, je velice pravděpodobné, že vám bude některý stupeň zasvěcení chybět. Na 1. a 2. stupeň zasvěcení jsou ve většině případů připraveni téměř všichni. Zde problém nebývá častý. Pak je tu další věc, takže za 5. Pokud zasvěcení do některého stupně Šambaly očekáváte a vaše tělo na ten určitý stupeň není připraveno, tak vaše očekávání spustí nějakou energii, vy cítíte, že zasvěcení běží, ale nemusí to být právě energie zasvěcení. I tyto pokusy jsem dělala. A pak jedna dosti důležitá problematika. Poslouchejte pozorně. Jedna z chyb. Ono totiž, kdo přijme 4. stupeň zasvěcení, může automaticky zasvěcovat dál. Takže pokud vám váš zasvěcovatel tvrdí, že zasvěcení do 4. stupně člověka neopravňuje předávat zasvěcení dalším lidem, tak je to blbost. Je to jen takový tah zasvěcovatele vůči vám, abyste mu nebyli konkurencí. Avšak, kdo zná zákony vesmíru, zákony úspěchu, tak si je vědom toho, že konkurence neexistuje. Jakmile přijmete zasvěcení do 4. stupně, můžete začít zasvěcovat také. Ale je důležité, abyste si nejprve práci s energií osvojili. Druhá chyba. Představte si, že vás zasvětil do 4 stupňů Šambaly někdo, kdo si myslí, že je zasvěcen do 4 stupňů Šambaly. Bohužel je však tento zasvěcovatel na základě chyb svého zasvěcovatele zasvěcen například do 2 stupňů a části 3. stupně. Skrze člověka může projít taková výše energie, jakou má on sám. Přestože při zasvěcování můžete cítit nějaký příliv energie, nejedná se o zasvěcení do dalších stupňů Šambaly. A takto se to nekompletní zasvěcení šíří dál a dál a je z toho neskutečný chaos a zmatek. Můžeme říci, že některá 4stupňová zasvěcení do Šambaly v posledních letech zmutovala. Více než polovina lidí nemá tedy správné zasvěcení do 4 stupňů Šambaly a v této polovině je i mnoho z vás zasvěcovatelů. Takže i vy, zasvěcovatelé, ověřte si raději svá zasvěcení, abyste svým klientům nepředávali nekompletní zmutované zasvěcení. Děkuji vám. Teď přeskočím k jinému tématu, který však se zasvěcením též souvisí. V některém z mých minulých videí jsem vás požádala, abyste si u mě nechali překontrolovat výši energetických vibrací svého fyzického těla. Téměř všichni, kteří mi napsali, jsou uvízlí na stejné vibraci 666 666 bovisových jednotek. Toto je temná vibrace a zároveň přechod mezi 3. a 4. úrovní. V zájmu druhé strany je, aby se lidičky fyzicky nedostaly do 5. úrovně, proto člověka na této vibraci drží 3 energetické implantáty a u většiny ještě několik temných entit. Ty 3 energetické implantáty způsobují, že jste jakoby izolováni nepropustným obalem a nemůže do vašeho těla žádná energie, tedy ani energie zasvěcení. A zároveň pokud se z něčeho čistíte, tak tento energetický odpad nemůže z vašeho těla ven. Takže zde je další příčina problému, kdy nelze někoho zasvětit, a to jak na straně zasvěcovatele, tak i klienta. Pokud budete energií Šambalou léčit, tak si musíte ověřit, jestli můžete zasahovat do těla daného člověka energií Šambalou. Tyto 3 energetické implantáty způsobují člověku mimo jiné stav vyčerpání, pocit bez energie,
motání hlavy a případně i bolesti hlavy, bolesti kloubů, srdeční arytmii, křeče, záškuby, tiky, noční nespavost, návaly horka, pocení, průjem. Dále například pnutí a napětí v těle, v rukou, v nohách, negativní myšlenky, člověk se cítí odseknutý od světa, od financí a tak dále. Jakmile tyto 3 energetické implantáty necháte odstranit, zároveň se uvolníte z temné šestkové vibrace. Takže toto je nyní ode mě vše na téma divná šambala a chyby při zasvěcování. Děkuji vám za poslech a pokud vás moje videa zajímají, klikněte níže pod videem na tlačítko odebírat. Děkuji. Přeji vám všem krásný čas a posílám srdečné pozdravy do všech koutků naší planety. Pro milou Ivet namluvila dcera Lucille.